vlak LE číslo 1255 společnosti Leo Express ze směru Praha do nádraží přijede prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Kardinál hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 0 minut. Ladies and gentlemen, the delay train LE number 1255 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží is approaching platform 1 track number 1. The train goes on to Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín and Karvina hlavní nádraží. Scheduled departure at 12:00 p.m. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 869 Svitava, linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 18 minut, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Rychlík číslo 888 Slovácký Express linky R8.